Tož zdravíčko vám přeji, dámy a páni, a jo, jsem začal trošičku blbě, že jsem tam měl pauznu tu obrazovku. Well, zdravím vás u naší druhé části z hry Uncharted, Among Us, Among Thieves. Nejeď, já tady mám teďka intro, prosím. Myslím, že jo, v minulé epizodě jsme skončili tady nám hezky něco svítí, Nathan si, máš aspoň tenisky? No, no, má normální Kanady, ale no, i když Sally taky. Už jsem si říkal, jako jestli nemáme náhodou nějaký Air Maxy a tady, že bychom je hezky pokřtili bornejskou svěcenou vodou. Tentokrát už mám teda mikrofon, to vypadá, vypadá nastavený dobře. Ne jako v minulém díle, na prvních 23 minut. All right. First one set. Don't touch the button. This one? Šáni na ně, dělej zmačky, jo. Byla by sranda. Once you've set all the charges, just hit the detonator and it's showtime. It's showtime. It's showtime, hurá. Ježiš, nekecej mi pořád do toho, tady se člověk snaží nějak zapojit do této velké zábavy a já hlavně doufám, že v tomhle tom dílu nebudou se nějaký stvůry, protože jak jsem říkal v předchozím díle, tak já jako nejsem zrovna jako odkojenec na Uncharted, na rozdíl od Lady Pup, která je 50letá hráčka, takže Lady of the Pup, abych byl přesnej, ne Lady Pup. Ale já si Missy Snutala, což za mě bylo teda mnohem lepší jméno, ale... Hej, co se dá dělat? Já jsem se chtěl jenom pokrejt! Tak, jsme pořádný headshot master. Hezky jsou tady nadnášeny. Já si vezmu ty náboje, Sally to tam snad dostřílí, protože Sally bude určitě jeden velký šikul. Já tady koukám, jestli tady náhodou nikdy nebudeme mít nějaký treasure, nějaký pokládeček, aby jsme měli nějaké ty finance na nákup grafických karet, když by to takhle fungovalo. Ne! Bum. Lava. Bum. Easy business. Vážně, nepovídej, že tady takovýhle výstřel, tak on tady asi překvapivě přeci jenom někdo bude. To nebyly hlavy? Tak ono už to, tohoto už je na dost velkou vzdálenost, takže kor z pistolí. Tohoto byl krček pravděpodobně, ale se pořád počítá. Ha, 20 headshotů, nová trofej. Ty seš tamhle. Padej. Jen tož buňklo, parádička. Máme... Vypadá to, že máme nabito, titulky nám naskakují trošku pozdě. Což mi docela vadí, ale holce nedá vůbec nic dělat s tímhle tím. Každopádně to AKčko bych rád získal. Jo, máme ho tady, tak pojď jedno. Ela, hop! Zhupnutí. Na co se teda těším je, až se dostaneme k Uncharted 4, protože to je prej naprosto výborný kousek, takže jsem na něj hodně zvědavej. Ta dvojka, co mi tak nějak někdo říkal, je prej nejslabší z těch dílů, ale od trojky to pak jde zase nahoru, takže doufám, že se máme ještě na co těšit. Já teďka nevím pořádně ani kudy... Jo, aha, už jsem si říkal, že jsem nějak špatně možná. Nechce mi ten Sally pomoct? No jo. Hotovej Kratos. A já mám skoro vybitej ovladač, takže dneska dáme jenom půl hodinovku. Můžeš mi říct, co děláš, Nate, ne? Dneska dáme jenom půl hodinovečku, nebudu dávat... Hej, on prostě na tu kládu nevyleze! Hej, tohle je něco, co by tě měly ženy naučit. Dobře, tohle co doříkávat nebudu. Tohle je něco, co doříkávat nebudu, to je trošičku over, hele, ale soráč je prostě no nut November, jo, není to úplně jednoduchá záležitost, takže hej. Já bych se měl tady s tím tématem krotit, ty vole, mě nesledujou úplně jako... Nejstarší, tak to není tak přesný, jak bych čekal. Alespoň ne těch prvních pár střel. Já, dobře, vzdávám se. To nebyla hlava! Jo, on tam strčí ruku vždycky.
tohle to nikdo neviděl. Tak. Jediný, který z nich jako reálně tenhle ten masakr přežije, protože jinak je to samá hlava. Já furt budu střílet jenom kolem té jeho kebule a ne prostě přímo do ní. No mě je zle ze mě, to vypadalo tak dobře. A teďka, co tady vytvářím, to je katastrofa. Hrozný se mnou. Tak, náboje si pozbírám, děkuji pěkně. To byl hrozný zvuk, to byla ta opice, hádám. You should be getting close to the first camp. I've planted four more charges in there, but you're going to have to clear the place out before you can arm them. Zkuste mi připomenout, proč vlastně se tady rozmístili nálože a budou se odpla... Já hlavně nechápu, ona tam rozmístí nálože a nezaktivuje je. Jako proč by se tam šlo dvakrát? Nebo jestli jsem něco minul? Tak jo, první dole. Super, to bylo pěkně tiché, tohle to už ne tolik. To nebouchá, aha. To je tak strašně nepřesný. Ale ta kadence stojí za to, ta je zase jako fajnová, takže si nebudu nějak moc stěžit. Můžem nahoru? Můžem. Je tady něco? Tady nebude pravděpodobně vůbec nic, co? Ani nějaký jako pěkný sniper. Vzhledem k tomu, kolik je tady munice, tak počítám s tím, že jo, přesně tak. Vezmi si tu pistoli, protože tohle jste... Kámo. Sally, nerozstřeluj mi ho takhle, já mu chci dát ten klidný headshot, ale on když si takhle sebou furt mrská. Hodil ten granát. On ho hodil k sobě, takže dobrý. Boom headshot. Hardy je přece jenom známý headshot master, že jo? Jako o tom nikdo nepochybuje, prostě. Nejdivočejší muška celého CZSK YouTube, 100% Sally. Sally. Hej, ne. Dobrý. Jako, hele, sorry Sally, ale těch pár ran si prostě zasloužil, když mi tady účelně blokuješ, tak jako promiň, ale já jsem neměl moc na výběr. Magnum, nepovídej. Jo, to budou trošičku jinačí headshoty, jakmile s tím dostanete. Ono ne, že by to teda dělalo nějaký moc velký rozdíl, ale... Dobrý, ty máme vykropený. A headshot. Já si musím upravit tu citlivost, protože, nebo takhle, spíš se s ním budu muset naučit. Hele, brokovnici úplně nechci, ale děkuji pěkně. Hele, tady máme trhavinu. Jedno TNTčko. Jo, tyjo, tak teď jsi mi řekl, že potřebujeme 4, já vím, že 4 minus 1 jsou 3, přeci jenom to ví každej. Nebo je to 12, to je taky možný, ono jako člověk nikdy neví, přeci jenom nikdy se nemůže být úplně jistý. Ne, to jsem nechtěl, to jsem chtěl. A už automaticky vidím ty náboje, tak si říkám, hej. Vezmeme je, ono to půjde a... A mě by mě zajímalo, kde jsou další ty charge, protože já bych jako nerad tady se zasekl tím, že je budu hledat. Takže to snad bude v pohodě. Jo, tamhle je další, super. Tady nechápu vůbec teda tady ten stupínek, ale OK. Tak a po tady tom nám bude chybět 65. Jenom dvě, jo? Nepovídej Sally, to jsem nečekal. Výborně. Tak já jsem počítal s tím, že ona tady bude nějaká schovaná potvora. No a teďka kde bude ta poslední? Jako hledejte zelený světýlko, nebo hledejte zelenou barvu mezi veškerou tohle s tou vegetací. To je splněný sen totiž.
Neříkej mi, že to bude někde tady schovaný, ale... Ne, ono to je vždycky na těch přepáž... No to je vždycky na tom bunkru, na nějaký tý přepážce. On asi do té doby, dokud to nesaktivuju, tak mi neudělá hopla, takže OK, no. Že děkuju, Sally, cením. To si vezmu. To je, jo, červená je zaktivovaná vlastně. Byla taky jedna z prvních, co jsme udělali. Hey, Nate. We've still got to arm the explosives, remember? To bude někde tady? To je fakt už tady jo, až odsaď. Tak ono je pravda, že jsme byli vlastně celou dobu pod palbou, že jsme se tomu úplně nemohli věnovat. Jo, myslím si, že pan Lazarevič bude 100% rád, že uvidí takhle hezky Nate'na v celé jeho kráse. Včetně té jeho fešné ulízlé ofinky. Jako kdyby ho vlízla kravička. Jo, já musím dělat hobla, jo. No tak, chápu, že Sally je teda starší, jo, ale... Tak šup. Super. Super, super. Honem, honem, lezem, lezem. Paráda, máme tady autíčko, zajezdíme si. Tyve, jenže ten jízdní model to by stál určitě za to. To by byla absolutní bomba. Nemůžeme se aspoň podívat do stanu, třeba bychom tam našli jakoby nějaké fajn věcičky. Ne? OK. Jako mně přijde zvláštní, že ještě žádnej poklad. Let's just fix it, Sergej. Já zase kecám do cutscen. Skvělá práce. To proč ho pouštěl? Jako, to mu vážně stačilo. No tak to jsem šťastný, ty seš hodnej. Pěkný direkt. Lezem, lezem, lezem. Honem nahoru. Tak jo, jdem. You always follow the hose. Just like in Montreal, huh? You're never gonna forget that, are you? Paráda, jsme ve čtvrtý kapitole, jak jsme na tom s časem? Wow, jsme v polovině epizodky. Jediné, co mě teda štve, je, že se to rovnou hodí do té pauzy, ne jako u většiny her, ale tak ona přeci jenom je to konvertačka, takže... Přeci jenom je to jenom přeportovaný z PS3 a pak zase na PS4, že jo. Three months and you have found nothing. Well, now wait a minute. We've been Commander. That must be Lazarevich. This man was caught stealing artifacts from site number 5. You would betray me for this? No, Zoran, I can't explain. No need. I am surrounded by traitors and fools! What do you say we really ruin this guy's day? Do it. Brenna, search the perimeter! Go! It's all yours, kid. I'll cover you from here. No jasně, že jo. Hele, já si stejně myslím, že i ta fešanda bude zrádce. Já si stejně myslím, že i ta ženská bude zrádce a právě se nemůžou pohnout. Tak takhle chtěli mít Nate na zpátky, aby jim dopomohl. Vezmem si to? Jo, my nemáme vůbec žádný zbraně. Aha. Okej. Okay. Dá se nějak přikrčit?
Dobrý, hezky, hezky, pomalu, opatrně. Tak. Se líbí, jak furt drží to AKčko, aby mi ho hezky přitáhl. Nehodnej chlapec. Jo, kde pak máme další? Tamhle další. A docela mě i fascinuje, že najednou všichni odešli. Škoda, že nemám teda zbraň s tlumičem, to by byla trošku větší švanda, že by tady byla jenom jedno velký bang. Do kebulky a mozeček všude. No já vím, tohoto nám hry zrovna moc nedovolujou, to je jen moje sadistická mysl si tak trošičku něco přeje, to stejný jako v Ghost of Tsushima. Jsem si tak trošičku přál, abych mohl rozsetnout oponenty, což doslova jediná možnost byla při aktivaci speciálního útoku. Ona mě přímo kouká mým směrem, ale je to tak naskriptovaný, že já asi budu muset i to. Jo. On prostě celou dobu čučel mým směrem. Tak obejdeme ho, to nebude čekat. Už si nepamatuju, jak se přehazoval ten cover. Dobrý, ta hlava tam byla. Man, this Lazarevich guy isn't screwing around, Sully. You should see all this stuff. He's got files on every expedition to find Shambhala. All the way back to the 1600s. What about Marco Polo's journals? Here they are. Just hurry it up, you haven't got much time. Yeah. The worthy pilgrim is granted a golden passport to conquer obstacles on his journey to Shambhala. Huh. Is that supposed to mean something? Beats me. Hold on. Here we go. It was with great sorrow that I left my fellow travelers to their fate. A fate decreed by the dreadful cargo we bore from Shambhala. They must have thought that tsunami was some kind of divine retribution. Wait a minute. Damn. Sully, I don't think the Chintamani stone is here. What? Listen to this. I would have sooner endured the wrath of Kublai Khan himself than remove the Chintamani stone from that sacred shrine. Marco Polo never had the stone. Then what dreadful cargo was he talking about? I don't know. Aj, aj, zase nějaký strašáci. What the hell is Lazarevich looking for? Shambhala. Here in Borneo? He's a little wide of the mark, don't you think? He must be trying to pick up Marco Polo's trail. Back to Shambhala. Why? Because the stone is still there. Chloe, can you talk? Hold on. Yeah, I'm here. In all this digging they've done, have they found any bodies, any remains at all? No, now that you mention it, nothing. Why? Over 600 people were shipwrecked here, yet there's no bodies. Don't you find that a little odd? So where did they all go? Where would you go if a tsunami hit? To higher ground. Bingo. We head to that mountain. What do you bet we find Marco's pals? Chloe, can you meet up with us? Already on my way. Great. Uh-oh. Nate, you gotta get out of there. You're gonna have to give me a minute, Sully. You don't have a minute. What's this? They're all dead. Oh, crap. Red out. Stay down, kid. I got you covered. Nate. Well, that's convenient. No, jasně. Já jedničkou nastavím trajektorii vrhu. Letecký den. To je tak sakramensky nepřesný. Je celý zásobník. Chytej! On to hodil k sobě stejně! Wow, jsem mohl ušetřit granát. On to myslel dobře. Ještě co? Jeden se dobře prolít. Tancuj, bejku, tancuj! Vykrůcaj, já už nemám. Ne, já myslím, že nemám! Já myslím, že nemám, jak se nic nedělo, jak jsem to držel asi 3 vteřiny.
A nic se nedělo, tak jsem si myslel, ta granát asi nemám, no. Jako fakt mě kraješ výborně, Sally, jako všechna čest. To nebyla hlava? Já mu tu hlavu prostě nemůžu trefit, nebo to nedává takový damage už na tu větší zelenost ou. A tam hodil teda pěkný zajíčky, jo, to je Sally, dobrý. Nemáme další, tamhle jsou, ok. Enjoy! Já jsem skoro bez nábojů. Přebej si to, tak, super. Odkud jdou? Ty je máš tamhle. On má brokovnicu, OK. Ale já si vezmu. Asi vezmu, to se může hodit vždycky. A nebo co? A nebo ví se co, hodíme to tady takhle. Enjoy! Letecký den, no, letecký den má přece jen každý rád. Kolik tady těch nábojů bylo? Nemáš další. Já hraju zase trošičku retardovaně, trošičku víc. Kde byly ty náboje? Vem si je, super. Protože jako nábojů není nikdy dost. Výborná práce, Sally. Kámo, oni vylejzají z toho křáčí. Tady jsem si vyběh moc, no. Tady jsem si vyběh až moc do prčic. OK, OK, už tě poslouchám, už tě poslouchám. Už tady nepojedu, Rambo mod. Tancuj, Bejku. Tak, výborně, máme vytancováno. Dobrý. Ty kráso. No, hodil jsem to moc daleko, no. Hodil jsem to až moc daleko. Pardon za malý střih. Kamo. Výborně, ten je down. Ty si kam myslíš, že jdeš? Jo, jasně, já ti tady budu pomáhat, já tady mám dost svých problémů. Tady mám svých problémů dost. Dobrý, to byla hezká hlava. Já počítám s tím, že tam budu muset hodit granát, takže... Určitě si přebijeme naše zásoby. Pobiš, Nate, ale. Přímo na hlavu. A jo, to bylo dobré, to bylo dobré. Vždycky ten granátek mu přistál na hlavě, to nebylo asi zrovna úplně nejpříjemnější zážitek pro něj, ale hej, zasloužil si to Barchan výborně, tady pozbíráme ještě nějakou tu drobnou municu, když jde. Vždycky se nám tady udělalo prostředí, to je super. Jak s chorou okolností se nám tady vytvořil takovýhle krásný průchod. No, jsem zdravý, kdy nakonec skončíme. Se docela těším na ty novější díly, které se budou ovládat trošičku lépe, protože přeci jenom tohleto už jsou docela dost staré hry, takže takže to ovládání podle toho taky vypadá. Celkový ten pohyb, animace, grafika samozřejmě, ale pořád jsou to kultovní klasiky, takže já si rád takhle doplním svoje herní vzdělání. Se docela těším na to, až dokončíme tu sérii s tím vlakem, protože mě pořád zajímá,
pořád mě zajímá, kam až se to dostane, protože přece tam jsme, ještě minulý později našli tu dýku a pak se zase Nathan zamyslel ohledně toho, co se dělo. Hey. Hello. What do we have here? With any luck, the last resting place of Marco Polo's crew. Shall we check it out? No, já jsem si teďka říkal, se kouknu, jak jsme na tom časově. Každopádně já už to tady dneska zapíchnu a natočím ještě jednu, aby se měl do rezerv. Do rezerv, když nebude NHL-ko. Každopádně, dámy a pánové, já vám děkuji za zhlédnutí dnešního dílu. V případě, že se vám líbil, nezapomeňte zanechat like. Po případě odběr, já se na vás budu těšit zase příště. Samozřejmě i komentář, tudíž zdarec.